Láďo, mám tam televizi. Jupi. Programa. Všechny programy, co jsou. Prima Zoom, tajemství vledu. Sledovat živě. A už to jede. Dáme si to. Je co, to je jedno. Ty vole, úplně všechny programy. Sherlock Holmes. Od začátku. Šup. Tak to bude Jiřinka ráda, až bude cestovat se mnou. Posuneme. To je zase Prima vlastně, kurva. Jo, počkej, kdyby. Jo, jde to posunout. A je to posunuté. Ty vole, tak to je pecka. Ho, ho, ho! Nádhera.